Krásný den, drazí přátelé. Nahrála jsem pro vás video s náčrtem na tabuli na téma, jak se tvoří nebo jak je utvářena naše osobnost. Jak moc je důležité vnímat sebe jako osobnost a pracovat na tom, aby byla lidskou bytostí dobrou a jak to probíhá, pokud přejímáme jiné energie do svého energetického systému a tím ovlivňujeme naše vyzařování ven. Takže doufám, že vám video předá to, co má a něco nového vám připomene či naučí. My, osobnosti, lidské bytosti, jsme tvořeny a tvoří nás energetický systém. V naší duši, v níž je, jejíž obsahem je boží esence, máme obsaženy veškeré naše prožitky, zkušenosti a ty nás formují i v tomto životě. Tyto prožitky a zkušenosti nám utvářejí naše povahové rysy a charakter, který díky němuž záříme do prostoru a vyzařujeme to, kdo jsme. Vlastně tím, jak se chováme, tím, jak druhým lidem přistupujeme, to, jaké máme názory, jestli máme nebo nemáme víru ve vyšší síly a naše zkušenosti, to vše utváří naši celkovou osobnost. Jak jdeme tím životem, potkáváme nové lidi, kteří nás různou formou ovlivňují. A zde chci poukázat na to, co se děje, když nějaký člověk silně vyzařuje nějaký svůj názor, nebo charakterový rys, povahový rys, je nějak temperamentní a nám se to zalíbí a vlastně my si od něho tu konkrétní vlastnost přiřadíme k sobě. Co se stane? Stane se to, že jeho energie se přesune do našeho energetického systému a celý ten energetický systém nás ovlivní. Díky tomu začneme vyzařovat do vesmíru ovlivněné energetické vibrace frekvence, díky nimž si potom přitahujeme k sobě nové situace, ale i lidi. Takže začneme vlastně kromě té naší energie, kterou jsme získali narozením na tuto zemi, dále ovlivněním samozřejmě výchovy našich rodičů nebo toho, kdo nás vychovával, tak si do toho svého energetického systému přiřadíme i energii toho člověka a tím změníme svoji strukturu a přitahujeme situace a lidi k našemu životu dál. Já zde upozorňuji a apeluji na to, aby jsme vždycky byli vždy sami za sebe. To znamená, že my sami bychom si měli utvářet ten náš energetický systém a vyzařovat vždycky sebe. To znamená, že když potkáme nějakou osobu, která ať už gestem či chováním projevuje něco, co se nám líbí, my si to nemusíme ani uvědomovat, ale někde na podvědomé mysli si řekneme, to je dobrý,
a převezmeme to, tak se děje ten proces, který jsem popsala před chvílí. Nicméně, pokud se nám ale líbí nějaké chování, tak my nemusíme si říct, to je on, to nejsem já, ale můžeme si ten způsob toho jeho vyjadřování, toho člověka, přesunout a projít naším energetickým systémem a teprve po osvojení to můžeme začít praktikovat a tím se stane to, že budeme vlastně svý i přesto, že vlastně jsme se inspirovali tím chováním toho druhého. A je to naopak potom k našemu dobru, se to připisuje, protože pokud přijmeme a inspirujeme se člověkem dobrým, který vyzařuje něco hezkého a nám se to líbí, tak není správná cesta převzít tu jeho energii do naší energetické soustavy systému, ale nechat si to, co na něm obdivujeme, čím nás inspiroval, projít už naším energetickým systémem a doplnit ten energetický systém náš o tu jeho energii. Ne o tu jeho energii, ale už námi přetransformovanou energii toho člověka. Takže už je naše ta energie. Ne, vlastně nestáváme se někým jiným, ale rozvíjíme tu svoji osobnost, rozvíjíme ten náš energetický systém a více, pokud je to samozřejmě v tom dobrém, když převezmeme ty hezké věci, ale po svým, tak tím se rozvíjíme a jdeme dál a vlastně odbouráváme i tím pádem něco, co není tak funkční, protože když dáme prostor tomu hezkému a to rozvineme, ještě to vlastně přistavíme, tak tím pádem tomu, nedáváme energii tomu špatnému a více záříme to hezčí a jsme blíže k Bohu. Jsme lehčí. A když jsme lehčí, tak jdeme blíže, tedy dál od té těžké energie nízké, která se projevuje zlostí, agresivitou, nepřejícností, závistí a tak dále. Takže ano, je velice dobré se nechat inspirovat někým, kdo má nějakou část výše rozvinutou než tu, co máme my, ale pozor, nepřebírat tu energii od něho, nestávat se vlastně ním, krom toho, že sice ho posilujeme, ale sebe oslabujeme. V tom poli pak máme jeho, ne sebe. Ale opravdu projít si to sebou a převzít tuto pozitivní vlastnost po svém ale. Jo? Takže třeba někdo je dobrosrdečný, my takový ještě neumíme být nebo nedokážeme tak otevřít to srdce, nám se to líbí, ale a po svým tu dobrosrdečnost začneme expandovat, posilovat. Takže to jsem chtěla říci, protože setkávám se ve svém okolí s tím, že mluvím s někým a vidím, že to není on. Vidím, že je tam převzaté nějaké chování, které někde si převzal od někoho, kdo se mu v jeho očích zdál být víc než on. Proto to převzal. Hlavně třeba u mužů, kteří vlastně na sobě pracují nebo všímají si něčeho a zalíbí se jim třeba nějaká drsnost toho nějakého kamaráda nebo herce nebo někoho, koho obdivují a oni to převezmou do toho svého energetického systému, ale nejsou to vůbec oni. Oni se vlastně stávají někým, kdo nejsou a působí to pak i trochu směšně. Ženy zase mají také tendence přebírat něčí energie, aby se zalíbily někomu a to je vlastně, obecně to všechny vlastně pokrucuje a oni září všelijakými energiemi a proto jim do cesty chodí lidi, kteří se k ním vůbec nehodí, protože vlastně nejsou to oni. Takže
Doufám, že jsem to dostatečně vysvětlila. Cítila jsem v této době, že je to důležité to předat. Takže věřím, že se to dostane tam, kam má, a přeji vám z celého srdce, ať se vám daří. Z celého srdce vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a pokud vám něco dalo, neváhejte se stát odběratelem mého YouTube kanálu, to vám zaručí, že nepřijdete o žádné nově nahrané video. Přeji vám krásný den a ať se vám daří.